Orel jednota Boskovice uspořádala v pátek 9. září 2016 za budovou Muzea regionu Boskovicka vyhodnocení výtvarné soutěže Památky očima dětí. Dnes jsme se sešli na vyhodnocení výtvarné soutěže kolektivů, kterou vyhlásila jednota Orel Boskovice v dubnu, tedy ještě před koncem minulého školního roku. A toto její ukončení se konalo jako doprovodný program v rámci Dnů evropského dědictví, kdy se otevírají i běžně nepřístupné památky. Ti nejlepší obdrželi volné vstupenky do památek Vidy Brno, Muzea Blanenska, Muzea města Brna a na další místa, k tomu různé drobnosti. Na třetím místě v kategorii předškoláků se umístila mateřská škola na Dolech, druhé obsadila mateřská škola Litická, první rodinné centrum Veselá Beruška. Ve druhé kategorii skončila třetí školní družina základní školy Zelená, druhé místo obsadila třída 3. B ze Zelené, první základní škola Doubravice. Další kategorii reprezentovala základní škola Žďárna na třetím místě, první a druhé obsadila základní škola Slovákova 4. E a 7. E za film Boskovice. Ve čtvrté kategorii získala celá střední pedagogická škola 3. místo a volný vstup do Muzea regionu Boskovicka. Druhé místo patřilo Gymnáziu Blansko a třetí též Gymnáziu Blansko. Zvláštní ocenění vypojovali skauti Blansko, dětský domov Boskovice, základní škola Sušilova. Velké poděkování patří porodcům, magistře Libuši Baďurové, výtvarnici Janě Bajerové, nepřítomné Lence Vaňkové a místostarostce inženýrce Jaromíře Vítkové. Schválně jsme motivovali ten námět Památky očima dětí, abyste na ty památky chodili často podívat. Je potřeba si uvědomit, že to jsou věci velice cenné, že o ně musíme pečovat. Dnes proběhlo vyhodnocení výtvarné soutěže dětských kolektivů, kterou vyhlásila jednota Orel Boskovice, a to na území nejenom Boskovicka, ale i Blanenska. Soutěž byla vyhlášena již v dubnu, v době, kdy Česká republika se může zapojit do akce Brány památek do kořán. Byla jsem velmi překvapena, protože se nám přihlásilo kolem 20 kolektivů. Obdrželi jsme 500 výtvarných soutěžních prací.
Jednota Orel vyhodnotila tuto výstavu společně s odbornou porotou. Z těch prací vznikla vernisáž, kterou si mohou návštěvníci prohlédnout, a to do 18. září.